Dobrý den, jmenuji se Ludvík Bouška a pracuji pro firmu Megapixel. Nyní bych vám rád v krátkosti představil digitální fotoaparát Panasonic G1. Pojďme se podívat nejdříve na obsah balení. Tak, balení obsahuje nabíječku a síťový kabel, samozřejmě i akumulátor, ten je v současné době v přístroji. Obsahuje kabely do počítače a do televize. Samozřejmě řemen. Velmi příjemné příslušenství je potom sluneční clo na objektivu a pytlík na objektiv. A samozřejmostí je software a český návod. To nejdůležitější je zde. Samotné tělo G1 s objektivem. Panasonic G1 je zástupcem zcela nové kategorie fotoaparátů, protože se nedá zařadit ani mezi zrcadlovky, ani mezi kompaktní fotoaparáty. Vyznačuje se samozřejmě malými rozměry, což je vidět i na tom, jak ho držím v ruce, je skutečně velmi, velmi příjemný, ale jeho velkou výhodou oproti jiným, řekněme, kompaktním fotoaparátům je to, že má výměnné objektivy, což je vlastnost u takto velikých přístrojů v současné době nebo do současné doby nevídaná. To znamená, že tenhle ten foťáček je určený především těm, kteří by chtěli pokud možno co nejmenší přístroj, maximálně vybavený funkcemi, což máte možnost vidět i tady na těchto ovládacích prvcích, a přitom, aby umožňoval co nejkvalitnější snímky. Což můžu říct, že G1 naprosto splňuje, protože ty obrazové výsledky jsou naprosto srovnatelné s některými zrcadlovky, což je ohromná výhoda. Jak už jste mohli vidět a jak už jsem zmínil, tenhle ten přístroj je opravdu perfektně vybaven funkcemi, to znamená, v tom si nezadá s žádnou zrcadlovkou. Výhodou je potom samozřejmě i výklopný displej, což nenabízí také každý fotoaparát. A velmi, velmi zajímavá je potom i konstrukce hledáčku, který tím, že tenhle ten foťák nemá v sobě zrcadlo, tak i v tom optickým, to právě není optický hledáček, ale i v tom hledáčku je displej. A ten displej je velmi kvalitní, má rozlišení tuším 1 400 000 bodů, což je opravdu perfektní. Takže pro toho, kdo z jakéhokoliv důvodu nechce zrcadlovku a přitom by chtěl malý kompaktní foťák, pokud možno s výměnými objektivy, je G1 skutečně ideální přístroj. Mohu vřele doporučit, jak už jsem říkal, ty obrazové výsledky jsou nad očekávání výborné. Pokud se jedná o příslušenství, které k tomuto přístroji lze dokoupit, vidíte, že to má sáňky na externí blesk, což je vynikající. No a samozřejmě můžete dokoupit paměťové karty, pouzdra a podobně. Tohle všechno a samozřejmě spoustu dalšího najdete na našich webových stránkách www.megapixel.cz.